No to jsem si právě říkala dneska od rána, už od včerejška. No já nevím, tak asi jsem ješitná, udělalo mi dobře, že mě pozvali, jinak teda ten důvod nevím, protože mám z toho docela vítr. No to teda nemám. To počkejte, to mě nechte přemýšlet. Už to je takový, to jak by mi odpověděl, no je chytrý, no, to je dobrý, to je dobrá vlastnost. Takže to musí nejenom, že má dispozici, ale prostě má přehled a je děsně vtipnej a dobrý, no. Tak. A ještě se člověk asi rodí, to se nedá naučit, takže jenom bych mu to tak řekla. No tak teda nevím, jestli slovo těšíte, je úplně to správný, no tak musím říct si, že já si budu šťastná, když už bude potom.